Ahoj děti, tak do jaké stránky se pustíme dnes? Dnes se pustíme do opakovací stránky, která je nadepsaná červený obdelník. Začneme prvním cvičením a jak jsem říkal, je to opakovací stránka. Tak prosím, dejte se do práce. Máte vyřešeno, čekáte na porovnání řešení. Než jste se pustili do práce, tak jste si přečetli zadání. Přečti, utvoř otázky a odpovědi, spočítej a napiš. Vyřešili jste, takže otevřu řešení. No a přečteme si první úlohu. Zuzana mije čtyři hrníčky a pak dva hrníčky. Jakou otázku jste si položili? Ano, kolik hrníčků umila Zuzana? Tak, myjeme hrníčky, nejdříve čtyři, čtyři prázdná kolečka a pak ještě dva, takže když a, tak přidáváme další hrnečky, jsou plná kolečka, znázornili jsme a vytvořili příklad. Čtyři plus dvě rovná se šest, odpověď, Zuzana umila šest hrnečků. Druhá slovní úloha. Přečteme. Dana má deset květin. Dana zalila šest květin. Otázka? Ano, správně. Ještě to doposlechnu. Kolik má Dana zalít květin? Takže tady, takhle deset prázdných koleček, byly její květiny a zalívala jednu, druhou, třetí, čtvrtou. Šestou. Po tomto znázornění jste napsali příklad 10 minus 6 rovná se 4, takže víme, že Dana má zalít 4 květiny. Tak takhle jste to vyřešili? Ano, skvělá práce. Puste se do dalšího cvičení.